Dneska vás vítám u tutoriálu, jak si zlepšit mikro. Klikněte pravým na tady tohle, nebo prostě klikněte na tadyto, fuk, ne, na tohle ne, tam, tak dáte zařízení pro záznam, takže se vám, a tady máte tu ikonku, můžete si už změnit, dáte vlastní a změnit ikonku, a je to. To dáte změnit ikonku a to používáte. Já si nechám tuhle, dáte poslouchání, tady to nemačkejte, nebo to třeba, dívejte, něco řeknete a to potom bedínek bude, takže ne. Pro pokračování v práci při napájení z baterie, a to jako nechte očknutý, a to je úroveň. Když dám nejmenší, tak to nejde slyšet, když dám velikou, tak to jde slyšet, já to mám tady mikrofon. Tady to je jako kdyby mikrofon, jakože jak je silný, já to mám tady, dáte jakože dáte tak a dáte pod obecně na doplňky to nic, zlepšení fráku a tady ty dva musíte mít zaškolit uprostřed, to už nic a tady si můžete mít nejlepší kvalitu. Já mám nejlepší mikrák, kdybyste měli dobrý, tak dajte to nejposlednější a to je nejlepší. Dáte OK a potom dáte už OK a je to. Takže čus.